nacházíme se na oslavě Dne dětí v závodě na Součím vrchu. Máme tady dneska opravdu spousta dětí, i dospělých, a spousta soutěží, soutěžních stanovišť, spousta sladkostí, no prostě i počasí nám přeje. Všude se něco děje, v každém rohu hřišti. Tady zrovna chytáme malé rybičky magnetické. Díky vám se to motá, musíte každá z jedné strany. Tady se zrovna schazují plechovky a zrovna jsme teďka schodili celou várku. A pozor, jsme u slalomové dráhy, kde malí závodníci trénují. Je připravený závodník, za chviličku vyrazí. No a samozřejmě, že nejvíc dětí je u koní. Nejvíc dětí je u koníků, protože tam je veselo. Tady skládáme nějaké geometrické obrazce. Je to docela těžké, ale já myslím, že to zvládnete. Tak já už přicházím ke koníčkám. Tady kamarád něco řeší zrovna. Takže některé věci se asi přenosou, protože tady máme parkovací plochy, které můžeme... No, ty malé kamarádky, tady máme tolik balonků, máme, páni, tolik balonků máme. Zamáváme si takhle hezky, hezky, tak. A my se jdeme podívat na ty koníčky. Už je tady máme. Přijel jsem pan Kolibík, Jožka se svými koňmi. Pepu stále drží, rančera Pepu stále drží při životě koníčky. Bez nich bych nemohl žít. Prostě koně a láska ke zvířatům, to je pan Kolibík. A už nám přicházejí. Čeká tady velká fronta na koníčky. Všichni jsou nedočkaví, až se dostanou na hřbet koně, protože říká se, že z konského hřbetu je nejkrásnější pohled na svět.
Tak myslím, že opravdu se nám to dneska vydařilo, že i to počasí nám přeje, takže ať je dnešní den dětí v táboře na Sojčáku. Ještě bonbon, tak ještě ti dám bonbon. Víš, ale koníci tam jezdí, ne, to vidím. Ještě se podíváme ke skákání, ovšem tady se háže na terč. Tak se podíváme, jak se tam trefíme. Nepovedlo, tak druhý. Vyzkoušíme druhý. Taky nepovedlo, ale ten třetí určitě vyjde. Jasný, že je tam. Tak máme tady ještě jednu disciplínu a to je skok pytlí. Tak si pustíme zase nějakou muziku hezkou.